jsou raci! Zabo! Nebudu ho zabíjet. Jídlo! Jídlo zdarma! Čus se Švrdíky a dneska o Švrdíky se z dalšího Minecraftu smaky. Čusík! A dneska lidi, máme tady další pokračování z Raftu, ale dneska to je nová série, protože my jsme se koukali na tu minulou mapu, právě kterou jsme točili minule, ale bohužel jsme zjistili, že ta mapa je jakoby z nějakých jenom 40% dodělaná, takže tam vlastně nejsou žádný nový věci, co bychom nějak jako extra mohli dělat, ani tam nebyly žádný věci, které bychom mohli prostě na ně koukat jako dole na té hlubině, nebo chápem se, prostě úplně k ničemu mapa. Tak jsem se začal koukat a porozhlídnul jsem se a našel jsem úplně z brusu novou mapu z Raftu v Minecraftu, která vypadá daleko, daleko lépe. Prostě věřte mi lidi, tahle tu mapu si daleko víc užijete. Máme tady prostě klasický Raft, kde Maki už teda krásně teďko tady rybaří. Jo. A vlastně Makina získává věci pomocí toho, že má právě ten rud. A co s Makiny zatím nachytala? Hned ti to řeknu, jinak, když se takhle podíváš okolo toho čanku, který strašně vidíš jako úplně obří, jo, tak mi to připadá jako úplně v té dáli je bariéra. Jako je to možný, že tam je bariéra? Jinak mám morskou houbu, okay. 4 kosti, super. 4 hlíny, 4 diority pěkně. A 1 jablko ve tvaru banánu. Dobře, takže jablko tady je přeskinovaný na banán, dobře. Ale přitom, jo, tady je to taky, jablko. Jo, mám jablko, dobře. Takže, jinak většinou ty věci sbíráš po 4. To je docela dobrý, zase na jednu stranu, ale co chci říct, takže... Tohle to opravdu věrně funguje jako klasický raft. Máte tady prut, díky kterému právě získává ty věci, což už fakt hodně připomíná právě raft. Co pak, Maki? Můžu jim ukázat to dole? Jo, Maki ne, celá na to nažhavená. Ale pojď, můžeme to, musím to ukázat tady, to je všechno z dole. Tady máme hned vedle nás, hned vedle našeho raftu, máme takovýhle krásný elevator dolů. Kde je? Tady. Maki nám chce ukázat jednu věc a konkrétně to, že tady našla, dole se už tak koukala. Koukejte na to, morskýho panáka, villagera. To vypadá prostě luxusně. Rychle, Maki, počkej, ten vzduch, rychle musíme nahoru se dostat. Na tohle jsem taky strašně zvědavej, co sakra ten morský villager nám bude dávat za bonusy. Tady je jakoby celá vesnice, ale lidi, ono to vypadá prostě jak sepiak. Teda předtím jsem říkala, že to je morská pana, jo, ale pak, když se na to podíváte, tak to vypadá jak sepiak. Prostě ze SpongeBoba, pokud neznáte. No prostě, jo, je to prostě zajímavý, vypadá to ta mapa, že opravdu bude nadlouho, že tady budeme mít spoustu věcí, co dělat, protože tady máme dokonce i úkoly, které máme v té knížce popsané, jako například tady, že máme získat dirt právě z oceánu. Ježíš, a tamhle, když se podíváš tam tím směrem, tak tam vidíš zrovna toho sepěka, který je jako farmář. Hele, teďka nevidím. Teďka je v trávě, takže ho moc neuvidíš. No právě, asi jsem slepej. Teďka, až teďka. Jo, tamhle dole, jak farmář. Jo, tak to bude hodně hustý. Tady potom, a máme tady prostě nějaký velký úkoly a podobně, vypadá to opravdu dobře. A zároveň, co tak vím, tak tady potom můžeme si vycraftit i samostatný stroje, který za nás budou dělat různé věci, což vypadá prostě luxusně. A máte se prostě na co rozhodně těšit. A tamhle, počkej, ještě tamhle, vidíte tamhle tu pořádnou bejsku? No, tam budou guardianové, bude sranda. Tak jo, takže pokud chcete pokračování z této minisérie, no možná to bude trošičku i větší série, tak hoďte like a jo, prostě když bude přes 800 lajků, hodíme další pokračování a jako se ma to fakt hodně zvědají. Bude to hodně super, jinak teda tam v té mapě lidi, abyste jen věděli pro info, točit už další díly nebudem, jo, kdybyste si náhodou mysleli. Jinak, Maki, měli bychom se asi jít vyspat. A my tady máme postele? No nemáme, že jo? No tak co děláš? To jsme v hajzlu trošku, no. Nechceš si na sebe dát tady tohleto, ty brejle, abych viděl, jak máš přesto vidět ty tvoje kukadla? Ukáž? No jasný, počkej, teďka něco chytám, počkej, jo? No, Makina chytá. Co zůstala? Gravel. Aha, nevadí, ukáž? Trošku mi to nesedí. No, máš to trošku vejš. Ale máš rybu. A jo. Mrtvý ryby. Živý, nebo živý, polomrtvý, no chápem se. Dobře, máme tady teda, jo, prosím tě, ten prut se ti ničí? Jo, ničí. To je škoda. Ale hodně pomalu. A tak to je zase dobrá věc, teda, co si budem. Jako, kdyby to bylo nějak hodně, tak by to bylo opravdu špatný, jo, ale tak nic se s tím asi teď komentární chvíli dělat nedá. Jedna ještě věc, máš už nějaký saplingy? Ne. Ne, jo. Kdybych je vzala. No, tak já nevím, třeba jestli si je náhodou už nechytla, že jo? Ne. Hele, mám stringy, super. Až o, hirony? Hustý. A dřevo žádný? Ne, zatím nic. Tak to je taky špatný. Zatím teda budeme muset takhle normálně chytat nějaký věci. Je fakt super, že takhle věci můžete chytat pomocí toho, že prostě jenom jako dáváte ten prut a vlastně nikdy nevíte, co vlastně získáte. Já jsem teďko dostal dva bambusy. Loterie. Jako jo, v podstatě jo. Já jsem schytila jabko ve tvaru banána. Zase? No opět. O, další dirt mám. Musíme teda tím pádem počkat
teda na nějaký seplingy, abychom si teda mohli udělat nějakou farmu na nějaký prostě stromy, cokoliv. A potom bychom teda mohli nějak jako reálně pokračovat asi, no. Já mám furt jenom samý dirty. Ty co máš? Kouzelná kniha. Co stá knihu? Mhm. Ochrana před výbuchem 4, trny 1 a bohatství 2. Kletba zmizení 1. Počkej, to tam máš tolik. Jo. Ukaž to. Je hustý, jak je to napsatý v té češtině, že co si budem, teď, když jsme dělali One Block, tak tam jsme absolutně nevěděli třeba, co to je za ty enchanty, jak to je furt nový a nový a my to neznáme, že jo. My známe takový ty základní, nevím, kolik jich bylo, 5, 6 max. No, já ne asi, ale tak tady to my to máme na stejný právě v češtině, ten Minecraft, ten tak je to ještě k tomu vtipnější, no. Aha, to je bedroková edice, by the way, pokud byste nevěděli, jo, to je pro Windows 10 edice, takže to je vlastně trošičku rozdíl, no, mezi tím. Jak teďko mi to teda nechce chytit vůbec nic. Možná, věcí. Jestli to nejtím, že je noc. Je to možný. Což, jibřky, tamhle dole jsou taky další dva ty sépijáci. Vedle sebe tam jo, byli. Jo, oni tady jsou, ale viděla jsem i toho klasického zombíka pod vodou. Já jsem někde viděla, jak tam chodí po tom písku. Aha. Tamhle vidím taky dva sépijáky. Jako, je fakt jako akvít fakt naprd, že tady nemáš zatím žádný dřevo. Ale teoreticky, když se tak vezme, tak by tady mělo být něco, čím vydržíme pod tou vodou díl. Aha. Protože kvůli těm vesničanům sépijákům, tak bychom tam měli jako vydržet trošku díl, když můžeme asi i tradovat, nebo třeba co ti tradujou. Jo, jak je možný, že ty speciální předměty, jako třeba nějaký ten crusher a takhle, prostě jak kdyby to bylo zmodovaný o Minecraftu. No, právě třeba ty, oni ti to budou nabízet, to by bylo celkem cool. Musíme to nějak prostě vyzkoušet, musíme nějak získat prostě něco možnost. Něco special. No, nějak se s nima musíme dorozumět, jenže nám tady začíná zase chcát, takže to je fakt tady jako mi to úžasný. Nevadí. Že? Cože? Tady to není otravný. Tady to tolik neslyšíš, jak to prší do té vody. Sazenice dubu! Hustý! Ale vypadá nějak divně, čiž na to. To není sazenice dubu. Koukej na to, to je jak kdyby to byl bambus. A jo, to vypadá divně. Tak počkej, tak já to zkusím zasadit, jo. Trošku to tady prodloužíme. Jo, tady máš další, když tak, jo. Dobře. Nějak to zkusíme teda prodloužit, aby jsme teda měli nějakou tu možnost někde teda dělat nějakou farmičku malou. Aha. Nějak to vůbec tam. Ale mám sídy. Štěrkem asi ne. Máš sídy klasický? Mám semínka. Tak fakt asi nějaký normální věci, takhle pomalu, ale jistě budeme získávat jenom jako tím, že budeme A mám další. Sbírat sazenice věci. Dubu. Tak počkej, tak já to udělám větší. Já to tady udělám větší a to v podstatě ani nemusím nějak vůbec stavovat, protože v podstatě ono to spadne jenom do vody, že jo? Aha. Že to je zase přijde tak mi, jak prší, takže se to chytá trošku rychlejš. To by to tak přijde? No, teďka jsem třeba 3 chytla strašně brutálně rychle za sebou. Aha. Zajímavý. Hele, tak hoď mi tu sazenici. Jo. Já udělám i nějakou farmu za počáteční. Aha. Ale trošku to prosím rozděluj od sebe, jo. Dítě, okej, okay, tamhle jeden. Dirt. Což máš? Dirt. Jo. Hlínu. Když tak mi můžeš naházet všechny bloky, co máš tady do týhletý. Já si tam vezmu nějaký bloky, abych to takhle mohl oddělit. Nějak to zkusíme teda. Jako zatím to teda vypadá dobře. Zatím se mi líbí fakt ten styl, že nikdy nevíš, co ti padne z toho prutu. No jasný. To je prostě super. Ha, tady dám teda další. A dozadu tady bych, já mám samý gravely a písky, to je fakt úžasný. Andezit bych mohl vzít. Tak já tady udělám menší farmu a zatím se teda lidi nedivte, že to teda vypadá tak, jak to vypadá. Prostě, hele, máme málo bloků, takže musíme vyžít s tím, co máme, viď? To bude zase matlanice. To teda bude, koukrači se na to nekoukej. No, nechci se otáčet. Takhle další dub. Super. A mám nějakou lektvar dýchání pod vodou 3 minuty. Super. já nechci nic říkat, jo. Já bych si nejradši teďko udělal nějaký předměty, jako třeba, že bych si nejradši udělal motiku. Problém je... Hele, teďka jsem chytla další něco. Vysušená chaluha. O, super. Problém je to, že nemáme ani dřevo, takže ani nemůžu udělat to, jo? Takže to se prostě musíš nechat nejdřív vyrůstat ten dub. Tak já to zkusím nechat vyrůst, jo? Ale koukej, co vyroste? Počkej. Myslíš, že to bude vypadat? Ale, cože? Tak to je libový. To je jungle strom a bambus strom. Ale jak to je zelený? No právě, to je dobrý. Co to je? A myslíš si, že tady třeba budou i jiný jako nestvůry? Oh.
Ale to nevím, je to možný. Jmenuje se to teda jako v češtině dubové poleno, ale to má zelený, to je super. Ty krásu teda, nechci říkat, ale tohle se mi líbí. Zatím to vypadá jako velmi zajímavá, taková krásná série. Vypadá to velmi, velmi dobře. Malky mě se to už na 100% líbí už jen kvůli tomu, že tam je zelený dřevo. Jo. Daleko lepší než tamto, viď? Jo. Dobře, tak já jen budu doufat, že teda... Počkej, Maki, ono to padá dolů, ty semínka. A nebo lezou nahoru? To by muselo vyplavat. No ono to vždycky spadne do vody. Jo, už to plave nahoru pomalu, ale plave. Jo, dobrý, tak já jsem teda sebral. Mám z toho styk, děkuji. Ještě já teda spadnu znova do vody. A hlavně lidi, teď nemáme tu staminu do té vody. To bylo totálně otravný. Hele, nechci říkat, ale lidi, nepřijde vám, že zatím mi teda hrozně připadá tahleta mapa, v pozovkách tahleta série, strašně mi připomíná to, co jsme měli ve Vanbloku. Nebo co máme ve Vanbloku. Jo, že já vlastně já sbírám všechno a ty stavíš. Já furt teď dělám něco kolem toho a Makina furt neustále něco chytá. Tak sorry, to mě baví víc. Já nedivím, pohoda. Sazenice dubu jsem tam dal. Mám teda dubové poleno, takže já nám udělám krafťák, jo. Aha. Jinak, ježivo, to i zelený plenky. Koukej. Jinak mám další. Zelený plenky. Oh, wait, udělej ten krafťák, jestli bude taky jiná barva. Ne, není. No, to je škoda, no. Ale klasická barva prostě krafťáku. Už nám začíná den, takže díky bohu za to za chvilku i přestane pršet, ale já vezmu rovnou tady ty sazenice. Díky. Že právě ty sazenice jsou takhle zelený z toho důvodu, že jsme je vylovili z vody, že jo? Je pravda, možná jo. Proto máme to zelený dřevo, že jo? No ale nevadí, i tak je to super. Já si udělám teda tu motiku. Takhle, ano, klasická motika. A necháme tady zasadit teda krásně ty seedy. Že ty jsem tady teďka už zase momentálně sem dal, takže zase musím tam hodit, tak díky. Tak, my jsme měli 4, já jsem tam jich dal na 6, no nevadí. Ale další zelený strom. OK, yeah. Další je tady. Pěkně, šup. Hezky tady pokácíme. Můžu si na chvilku dát možná i sekeru, ať to jede zase samozřejmě všechno rychlejc. No jasný. A možná potom udělám asi z toho zeleného dřeva nějakou plošinu, kde bychom teda měli všechny ty stromy nějak zasazený. Aha. Ať je to taky nejjednodušší. Samozřejmě se potom i koukneme na nějaký ty plány. Nebo jo, tady zase mám další dřevo. Ne jakože plány, ale na nějaký ty úkoly, co tam máme jako popsaný v té knížečce. Přece jenom si myslím, že tam na 100% jenom budou popsaný i nějaký ty craftingy na ty možná lepší věci, no. Jinak na příští díl už tady mám... Co máš? Dva lektvary dýchání pod vodou na 3 minuty. Nice, že budeme lidi kraftit, nebo kraftit, budeme vyměňovat... Budeme prozkoumávat spodní vody villagerů. Spodní vesnici. Jako, ale je fakt hustý, že ty villageri tam dole mají prostě ty ploutve, to je super. A víc si to provědě... O, mám sand, což je pecka. Já taky. Bych pak něco udělala dolů, že bychom to, až bychom měli teda stone nebo takhle, tak dolů bychom udělali něco... Základnu dole. No, ale chci to vidět, takže samozřejmě to bude z písku. Jo, no písek máme ho hodně už. Jako, co si budem, bude to fakt super, kdybychom měli nějakou základnu právě takhle dole, protože budem tam mít aspoň nějakou základnu, kde teda budeme moci koukat nějak jako ven, že jo. A nebo třeba tam i přijdou ty villageři za náma a budeme moct mít svoji vlastní vesnici a budeme moct pojmenovávat a jeden z nich bude Fernando II. Henry a budou mít děti. Ježiši, ne. Prostě krásný, krása, nádhera to bude. A že uvidíme. Hele, teďko mi tady vyrostl normální strom zase znova, to jsem mu teprve teďko zasadil, jo. No vidíš, tak to je aspoň rychlovka. To teda, hlavně i z těch stromů teďko dostávám i ty styky, tak to aha, je taky super. To je taky dobrý. Takže nemusím ty styky aspoň dělat, mám jich už 7. Už další strom, já už ty stromy ani nepotřebuju. Ne, hezky kácej. Já si ale udělám tu sekeru, už mám 16 dalších. Oh, mám koul. Koul? Jo, já měl taky, ale nevypálený. No, no jako blok. Jo, a kobl nemáš? Ještě ne. A stone? Ale mám... Co? Loot crate? Co? Co to je? To je market! Oh, the trade station! Hustý, tam je i vajíčko na... Jo, slepice, kráva, slepice. Prase, ovce, vlk. Já tam nemůžu koukat, jak tam čučíš. Pardon. V pohodě, prohlídně si to. To je hustý. No a tam máš tady ty speciální stroje právě. No vidíš. Máš tady. Takže čím víc ty vlastně jakoby... Děláš nějaký věci. Chytáš. Ano. Tak v podstatě chytíš vždycky něco... Něco speciálního. Něco lepšího v podstatě. Jo, a máš tady dokonce i možnost mít potom třeba portál do Endu. A včelí úl. Ježiš, to vypadá dobře. Koukni na to. Koukni na to, Maki. Koukni do toho dovnitř. No má prostě tradeovací stanice, ze který si získáš nějaký věci.
věci. Je zajímavý, že tady ty věci nejsou všechny pojmenované v češtině. Nejsou, no, bohužel. Ale třeba to síto. Jo, byl tam právě i to síto a takovýhle různý věci, i ten krašer a podobně. Potřebuješ ale bambus, což mi bambus ještě bambus máme, ten jsme chytli, ne? Koukni o čestky, já myslím, že jsem ho chytl. No je tam dva. Jo, no vidíš. Tak to si ale vezmu vlastně ten příště. Zase to je spojení van bloku a zároveň i, má, co jsme to hráli? Nevím, jo, taky ten modpack, ne? No, ve Stoneu jsme byli jenom. Stone block, tak tam jsme, že měli tyhle ty sítě a jak jsme přesto sili ty věci. Jo, to bylo ono, no. A vlastně z toho různý věci. Jo, přesně tak. Ty, ale musím říct teďko, jak tady furt prší. Tak teda, koukej na ten, Maki, koukej na to, jak to roste rychle. Čuš na to. Já tady teď jsem tohoto zasadil. A už to je vyrostlý a hned to roste dál, koukej. Já to jenom stojím, to je hustý. Buď rád, ne? No to je super, máme už... Můžeš když tak rozšiřovat, protože máme celkem dost hlíny. Jo, já bych to potom rozšiřoval možná spíš z toho dřeva. No jasně, ale když chceš farmu, tak potřebuješ asi dirt, než... To určitě, ale jako myslel jsem, jako, že budeme mít spíš jako tady nějaký plošiny za dřeva, ne? Spíš, ne? No jasný, ale tak já myslím na tu farmu, že pak. No to jo, to jo. To určitě. Si rozšiř. Jo. Já jsem si teďko teda udělal tu sekerku, abych teda mohl konečně tady mít nějaký ty dřeva jako rychleji zpracovaný. Aha. Doufám, že teda získáme teda... Počkej, já vím, proč nechytáš ten kámen. Ty možná potřebuješ právě to síto, aby si právě i vytvořila... Právě nějaký ten... Možný to je? Jiný prášek nebo něco, chápem se, nějak to vytvořený bude určitě jakhle. Protože tady máš potom i krašer, ze který musí... No... Oh, oni tam jsou raci. Raci? Jo. Kde máš raka? Tamhle je rak. Počkej, jak jako rak? Malej rak. A kde je? Počkej, jdu dolů. Táble. No a jo? Tady jsou raci. Zabo. Nebudu ho jídlo, zabíjet. Jídlo zdarma. Ne, jídlo nepotřebuješ. Pojď sem. Aha, no tak z něho získáš jenom rybu, no, tak nic. No logicky, co z jinýho? Já nevím, třeba radši jídlo. Ale mně se tak mapata líbí, mně se to fakt tak líbí, to vypadá fakt tak skvěle tohleto. Už mi tady zase vyrostl strom. Mně se líbí ty, když mám už to zase vyrostlo, ježiš, jak se to jmenuje? Vodní panák. No, ale jak se jmenuje, jak se mu nazývám? Ryba. Já nevím. Sepiak, vole. Jo, sepiak, jaže ryba. Ale počkej, co jsi zničila tady tohoto? Já jsem do toho nebouchala. Tak jsem to zničila asi já. Jo. A nevím, to vlastně můžeme jíst, když to vypálíš. Mm. Pokud si to dobře pamatuju. Ty, zatím to fakt vypadá tak suprově. Myslím si, že příště budeme mít rozhodně moc věcí na práci. No příště se podíváme do vody. No, na 100%. To se podíváme na to, jestli s nima teda můžeme něco tradovat, nebo jak to jako vypadá. Ježiš, tamhle ten má pásku přes oko. Jakože pirát? Jo. Počkej, to nebo fakt. To tak vypadalo. Ukáž, kde ho máš? Tamhle. Ten vzadu nemá pásku přes oko, ono to tak má, vypadá. Má pásku, to je prostě pirát. Oh, Ježišmarja. Ale očividně to je hodně jako rozsáhlý. Ne, já umřel. Hráč Vindaly se utopil. No, já jsem... A ty Maky, sbírej ty věci. Jo, už pro ně jdu. Dobré, no, tak tyhle si vezmu hezky na sebe. Je škoda, že teda nějaká ta přilba, kterou máme, takže teda přes ní nedýcháte daleko víc. No, jako lépe. Díl nevydržíte pod vodou. Přece jenom jako, ale jaký to dává logiku. Přece u brejlí do vody taky nedejcháš. No, nedejcháš, ale... No to máš snorchel, že jo? Vidíš a vydržíš díl, jakoby. Vem si, že když se potápíš bez toho, nic nevidíš, aha, jak dlouho pod tou vodou vydržíš? Stejně. Já třeba ne. Dobře, no tak hele, dneska lidi už asi nic rozšiřovat nějak extra nebudeme. Trošku si to teda nějak potom připravíme, možná na příští díl, ještě uvidíme. Já tady trošičku teda taky naházím ještě tu, aby jsme teda měli nějakou krásnou farmičku. Tu farmu samozřejmě budeme tady potom taky nějak přestavovat, protože abychom to měli někde jinde. Prostě uděláme tím, že čím víc budeme mít potom nějak toho dirtu a různých dalších jiných bloků, tak to budeme samozřejmě všechno rozšiřovat. No prostě na normálním van bloku, jak jsme to prostě všechno taky takhle rozšiřovali, že jo. Takže to budeme nějak pomalu jistě dělat. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte hodit like a uvidíme se prostě někdy příště. Takže doufám, že se těšíte na další díl. Uvidíme se zatím. Čus. Čus.